Kašně to je fakt jak to. Chci se maládovat. A že to... Kterou? Kafe? Je to normální asi ne. Jdi trochu dál. Naším cílem dáme ten smrk. Ty jsi na něm. Potřeba zapika. Ježišmarja. Já ho nemám. Ty máš zapalovač? Ne. Já jsem ti říkal, jen zapalovač. Nemám. Taky 4krát pak ho veme, ale. Možná ti kluci budou z toho bombratoníší, víš ty količka se na to nalepěj. Hop. Co jo? Ještě jednu. Pěkně to kopne do ruky. To tak kopne víc. Co? Ne. Ne. My ti osvalíme hlavu, pojď. A garaj. Nádrží. Ale. Jo, tuhle. Já zkusím zamířit. Zapalovačem. Prudku zapalovač. Co tam má? No. Vysílačkou by mě rozměrem dělat. No tak kdybych ji nevydal, tak to šlo ty vysílačky. No. Až to vidí, až to vidí. To bylo nic. To byla nějaká slabá. Dělám mě naboural tady do toho. To bude mě jenom odrazovat.